chalupa byla postavená německy osadníky někdy v roce 1780. Předtím po válce ji vlastnili, když byli Němci odsunuti, tak ji vlastnila nějaká rodina. My jsme chalupu koupili v roce 2011. Byla v naprosto dezolátním stavu. Jak mi jeden kolem jdoucí řekl, bylo to 10 minut po 12. V zimě 2012 přišla obrovský přívaly sněhu, takže se nám propadla střecha, která byla naprosto prohnilým stavu, takže jsme v zimě nebo na podzim 2012 provedli kompletní rekonstrukci krovu, protože řada bývalého roubení byla přezděná plynosilikátovými tvárnicemi, tak se postupně tyto tvárnice vybourávaly a nahrazovaly se roubením tak, aby jsme dosáhli původního vzhledu té chalupy. Museli jsme udělat kompletně nové podezdívky, vyměnit i trámy tady v té přední části budovy, protože to všechno bylo prohnilé. Vyměnili jsme veškeré podlahy objektu s tím, že jsme zachovali takzvané provětrávané podlahy. Vyměnili jsme deštění, což je obklad té chaluby, protože byl kompletně strouknivělý. Z druhé strany je dřevník, který byl, jak jsem říkala, vyzděný těma tvárnicemi, tak to jsme kompletně vybourali a nahradili dřevěným tak, jak byl původně. Rozhodně chceme pokračovat v dokončení interiéru, protože exteriéry máme v podstatě dokončené. Potom chceme dokončit i terénní úpravy. A to je tak zhruba všechno.